dám ti 3 kroky k pozitivní myšlenkové změně. Za prvý, vědomě pozoruj své myšlenky. Pozoruj, jaké myšlenky se ti vynořují a jak ovlivňují tvou náladu a tvé pocity. To ti umožní identifikovat tvoje negativní myšlenkové vzorce, které jsou třeba pak změnit. Za druhý, zahrnuj pozitivní návyky a rituály každé ráno do svého dne, jako například ranní meditaci, prohlašování afirmací a vizualizaci. To ti nastartuje den raketovým způsobem ke skvělé náladě a úžasným pocitům. No a za třetí, zaměřuj se každý den na hlubokou vděčnost. Uvědomuj si, za co vše můžeš být vděčná. Zaměřováním se na vděčnost posiluje pozitivní pocity a přináší větší radost do tvého života. A hlavně vesmír ti pošle s radostí o to víc věcí, za co zase můžeš být vděčná. Práce s myslí je dovednost, kterou je potřeba